Zdravím, já jsem Super Kravaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího návodného replaye ze hry World of Tanks a dnes to bude na téma otravné pozice, které vám mohou vyhrát bitvu. Já se nacházím na mapě Westfield, což jste určitě poznali, a jsem tady s devítkovým polským středním tankem s názvem CS-59. Recenzi na tenhle ten stroj jsem dělal, můžete najít v seznamu mých videí, možná vám ho dám i do popisku tohoto videa, pokud by vás tenhle ten stroj zajímal. Nejprve k tomuhle stroji, CS-59, to je takové pro mě polské PTAčko. Ovšem ne na steroidech, to ne. Ale pokud máte v oblibě stroje, jako jsou Leopard PTA, tak CS-59 by vám mohla vyhovovat, byť má svá omezení, ovšem v čem exceluje, tak to je poškození za minutu. Rozhodně si nechcete vyměňovat s tímhle tím strojem poškození. No ale musíte také zase probíjet na druhou stranu. Ale tenhle ten stroj je velmi schopný, hlavně pokud proti němu stojí nějaké papírové stroje, tak skutečně to poškození rozdává jako na běžícím pásu. Vybaveno tohleto metko je 105 mm dělem, 252 se základní municí pené a na goldu 293, samozřejmě bez goldu bych tady to VZ-ko desítkové TD-čko čínské těžko probíjel. No a kromě dalšího, 50 km směrem dopředu, 18 směrem dozadu, není to žádné ultra rychlé metko, říkám PTAčko, rozhodně ne na steroidech, takže polské PTAčko, to je za mě takový jako nejlepší příměr k tomuhle stroji. Vidíte, že já jsem tady jako naflákal na tu vzdálenost už tomu VZ-ku slušných pár ran, nazbíral jsem tady za tu chvilku 2000 poškození. Je to 4-2, vypadá to všechno růžově, pohádkově a jak to tak na Westfieldu bývá, vy vyhrajete kopec, ten heavy flank, ale to je jenom polovina úspěchu, protože, jak se tak stává, většinou se nepřátelé dostanou nebo zakempí tady, pod tím údolím, nebo spíše na začátku toho údolí, a pak se zakempí někteří spoteři tadyhle na tom převisu, u toho mostu, no a pak snajpí to další nepřátelé tady od z toho křovíčka, tady z růžku, tady od toho mostu z druhé strany. No a je na vás, abyste to nepokazili, abyste se nenechali rozstřílet, abyste nejezdili jeden po jednom. Podívejte se, tamhle Chieftain ten už dostal pořádně zabrat, má jenom 903 hápek. A zkrátka nemáte nic jistého. Navíc v pozici, kdy my jsme ani na jedné straně, ani jeden tým tady neměl k dispozici žádného lighta, tak zkrátka je to o to složitější. Vedeme sice 7-3, ale je to jenom o 2000 HP, takže v podstatě o téměř nic. Navíc jsem se tady rozsvítil, což znamená, že buď mě rozsvítil tamhle ten Caliban, nebo mě mohl rozsvítit nějaký ten nezbedník, který je tam na kraji. Tady na to KPZ-ku. Já jsem schválně přebil APčka, abych si rozbil spíš tu zítku, vůbec jsem nepočítal s tím, že by ho trefil, probil nic takového. No ale teď se pojďme vrátit k meritu věci, pojďme se vrátit k tomu, o čem tenhle ten návodný replay je. Na každé mapě, nebojím se říct, na každé mapě máte nějakou otravnou pozici. Otravnou pozici pro nepřítele. Z vašeho pohledu otravnou. Samozřejmě, když se tam stoupne nepřítel, tak je otravná z toho druhého pohledu. Takže otravná pro vás, pokud si tam stoupne nepřítel, otravná pro nepřítele, pokud si tam stoupnete vy. Na každé mapě je, troufnu si říci, že je tam buď jedna taková pozice, na některých mapách je těch pozic více. Některé možná ukážu někdy v shorts, případně v taktickém zápisníku. Ale pojďme si na Westfieldu ukázat jednu takovou otravnou, kterou, ale řekněme, že nevyužívá stále dostatek lidí.
A uvidíte, že i s papírovým strojem, to chci připomenout, že i s papírovým tankem, jako je CS-59, se tam dá fungovat, jo? Aby někdo nepsal, no jasně, s tamhle s Chieftainem tam zajedete a na Huldown neprobitelný tank, takže to je jasné, to není žádná otravná pozice, ale co mám dělat, když mám Leoparda? No tak já vám ukážu s CS-59, jak se věci mají. Jinak vidíte, že ze stavu 7-5, kdy jsme vyhrávali na hápka, o nějaké 2000, je to rázem 7-7 a o 2000 hápek máme najednou my méně. Takže takové to najíždění dokonce 7-8, takže už prohráváme i na tanky. Já to tady celé objel. Celé jsem to objel záměrně, abych se nespotl, nechtěl jsem si zkracovat cestu. Hlavně si je neskracujte, nedělejte si to jednodušší, protože pak riskujete. Samozřejmě, že když jste si jistí, že vás nic nespotne, no tak samozřejmě nemusíte objíždět celou mapu. Ale vidíte, že tamhle ten nezbedný, to nezbedné FCM-ko, KPZ-ko, tak to tam bylo a to by mě spotlo. A od toho mi šlo mimo jiné. Nepřítel navíc tady hlídá všechny ty východy, když to tak řeknu, a vy potřebujete se na to místo dostat samozřejmě nepozorování. Takže já to tady skutečně objíždím po té redline. Superkraveťák miluje redlineu, takže se tady s ní tak hezky potkává, dává si s ní rande. Samozřejmě schodit stromy není ideální. Mimochodem CS-59, skutečně papírák, 130 máte milimetrů na věži zepředu a 110 mm na tom spodku, takže skutečně opancerované je to prachbídně, probije vás každý. Víte, že já jsem se spíš nekoukal na to, jestli můžu na tu KPZ-ku střílet, ale jestli on mě uvidí, ale viděl jsem, že on je tam za skálou, takže mohu tady tvořit dějiny. Tak, tady vidíte, že on tady střílel, vidíte, jak je pozorný ten hráč, on vidí, že tady spadl ten strom, ale on mě nevidí. Takže pojďme se na to podívat, on střílí, ví kam má střílet, ale neví kam přesně má střílet a tím, že mě nevidí, tak já tady do něj i na těch, kolik, 400 metrů, 358, 360 metrů, to můžu do něj posílat, případně ho otravovat a díky tomu on nemůže spotit naše hochy, případně děvčata. Dávám mu tam ránu, pěkně na tu věž, a on je tam staknutý. On nemůže dělat nic, prostě je tam, kde je. No ale vidíte, jak se nepřítel dohodne. Krásně, já bych chtěl takovou kooperaci ve vlastním týmu. Lisko přijíždí, jsem mrtvý, no musím být, nebo ne? Údes 4400 mi pomohla. Lisko couvá, bojí se. KPZ-ko tam ale je. Takže přijíždí naše jedna hevina. Já dávám jednu ránu tomu Lisku. On mi dává za 295, ničí mi munici. Já mám opravy až za 60 sekund. Takže to je pro mě nic moc. On mě cinká. Přežil bych to, ale i tak, za chvilku mám nabito a teď už on ví, že je s ním konec, 4400 se o to postarala, plus tedy tamhle Chieftain, který už má jenom pár hápek, tak přijel. Máme tamhle Reva, ten mi dává nepříjemně za 462, ale minimálně ho aspoň dopínám a je to 12-10. Vidíte, že to KPZ-ko tam pořád je. Pořád tam někde je. Ta 4400 jako by pomohla, ale ona by pomohla, i kdyby byla na té pozici, jak je ten Chieftain. Nemusela zajíždět až sem. No a teď už je náš problém skoro poloviční, protože je to 12-10, na hápka už jsme to srovnali. Víte, že 4400, říká bych tam zůstal, že ona bude pušovat do toho KPZ-ka, což je rozumné, má víc hápek, já jsem si opravil munici. A to KPZ-ko je tam stále? Uvidíme. Tamhle je FVčko, které já bych rád trefil, ale tohleto dělo přece jenom 0,36 přesnost, ale ono i to PTAčko mnoho zmiňované
také dokáže netrefit. KPZ-ko zmizelo. Mělo pocit, že je chráněno. KPZ-ko trefilo a zničilo našeho čífa. Já dávám jednu ránu FEčku a trošku se bojím, kde by to KPZ-ko bylo. On by mě tady vybombil. A vidíte, že on tam někde je u té vesnice nebo někde výše takhle. 44 stovka bohužel nebyla až tak důkladná, nejela až jakoby výše. No ale KPZ-ko je skutečně až u té vesničky. Ale věřím, že společně s RHMkem už si naši poradí. Ještě mrkneme, jak to dopadne. KPZ-ko zničeno, já nabím Hčko. A jdu tady dopnout to FE, ani se možná to Hčko nepotřeboval, i když kdo ví s těmi roli nízkými, tak dopnu ho, hotovo, vyhráno. A to vítězství nám přineslo co? To nám přineslo ta velmi otravná pozice a kdybych ještě nebyl takový jantar a neschodil tam ty stromy, tak to KPZ-ko nevědělo. Na druhou stranu, tenhle ten stroj si poradil i tak, tenhle ten stroj, který je papírový, málo kdo ho hraje, což si myslím, že je trošku chyba, protože tenhle stroj nabízí jako zajímavý play, takový nečekaný, ale i tak, že i když jsem schodil ty stromy, a mimochodem tady vidíte, jak jako nepřítel může být pozorný, zvláště ve strojích, jako je právě KPZ, všechny tyhle ty odměnové stroje, které si musel někdo tvrdě vyjezdit, občas tvrdě, občas ne, zkrátka musel vyjezdit, tak většinou jsou to moc dobří hráči, moc pozorní hráči, no a mohlo mě to stát život. Na druhou stranu, v té otravné pozici jsem setrval, to KPZ-ko jsem tam téměř neutralizoval na nějakých x minut, těch nejdůležitějších, a zase jsem to kolo dějin otočil směrem k nám a nakonec jsme vyhráli, i když to s námi pak v jednu chvíli nevypadalo vůbec dobře, Chief tam dostával, jeden po jednom jsme jaksi byli zničeni a dopadlo to málem, jak to dopadlo. Nakonec ale takováhle otravná pozice vám může dost často ty bitvy vyhrát. Ne vždycky, ale vidíte, že i s papírovým tankem to jde. Ještě si dáme závěrečnou tabulku, abych uzavřel tohleto video. Tankista hrdina na Westfieldu. Mám tady ještě ocelovou zeď, což je úplně jako mega sranda. Každopádně CS59, ještě doplním 390 metrů dohled a nějaký 9 stupňů sklopení dělá, 20 stupňů zviděla. Tenhle stroj za mě, zkuste ho, myslím si, že by to někomu mohlo sedět, určitě ne všem, toho jsem si vědom, ale ani PTAčko zdaleka nesedí každému. Nakonec jsem tady vypotil 5343 poškození, 2 kg 1327 base expu, 27 výstřelů, střílel jsem jako šílený, ale mně se to s tímhle strojem většinou vyplatilo. Takže nezapomeňte, načerpejte od svých kamarádů, spolubojovníků, z videí, všechny možné otravné pozice, jak říkám, na každé mapě jsem přesvědčený, že minimálně jedna či více těch otravních pozic, tak je najdete, jsou tam a využívejte jich. Samozřejmě ne vždycky to jde využít, ale tady byl krásný příklad toho, kdy cesta byla volná. Byl to určitý risk, ale na druhou stranu já si myslím, že jsem neriskoval až tak moc, protože jinak tímhle způsobem, jak my jsme pak tu bitvu dál hráli, tak by to skončilo jednoznačně prostě naší prohrou, tak KPZ-ko by nás tam spotilo, případně střílelo a ti ostatní by ho podporovali a to by prostě nedopadlo. Takže nakonec tenhle ten manévr tu bitvu vyhrál a já jsem za to rád. Určitě napište do komentářů, jestli vy využíváte nějakých otravných pozic. Samozřejmě ideální otravné pozice jsou takové, kam můžete zajet téměř s jakýmkoliv strojem. To znamená, nepotřebujete mít otočnou věž, nepotřebujete mít pancíř. To všechno samozřejmě dělá z těch pozic ještě silnější ty pozic. A jak říkám, hlavně mi také šlo o to, aby tam šlo jet s papírovým strojem. Tak, to je všechno z tohoto videa. Doufám, že vás to inspirovalo. Dívejte se, co radí ostatní hráči, zkušení, kam jezdí, sledujte to. A používejte to, protože nejenom, že vám to může udělat lepší výsledek, ale i celému vašemu týmu to může udělat vítězství. Kolikrát? To skutečně nepřeháním. Takže díky moc,
za pozornost. Pokud pro vás tenhle ten návodný replay byl fajn, pokud se vám zamlouval, byl pro vás užitečný, tak budu rád za like, za sdílení, za odběr, však to všechno znáte. Díky moc, mějte se, já se budu těšit u dalších návodných replayů, případně standardních replayů, recenzí. A to je všechno z Vodka. Mějte se.